Byl práce, ukáž. Tak bych byl práce, tak? A je potom je kámo, pojď, kámo. Hrdličku, pičo, tak bych mu dal. Jež hrdlička, more. Vy oni spolu chodí, more. Ty pičo. Že tramvaj jede, pojď tramvaj. Pojď se mnou. Pojď. Tramvaj. A zaveze mě tramvaj tam v baráku? Jo. Ne, nezaveze. Ten tramvaj, ona tam jede dolů. Ta tramvaj, ona jde dolů, ona nejde tam za barák. Ne, neskouš na mě takovou kulisárnu? Nebo tu tramvaj, more, tak půjde tramvaj, tak? Tady tak půjde a já ji podkopnu. Co ona udělá? Ona zakopne. Ona by zakopla. Ukážu, jaký máme tam. Píčo, mama už na mě kempí, píčo, byl snajperem, píčo, v obýváku. Teď já otevřu dveře. Píčo. Pojď, píčo. Moje mama tam taky kempí, píčo. Já přijdu ona. Čuráku, máš hezku, píčo. Máš papu, kurva. Hej, no ryť. Ty kuku. Pojď. Krátko. Ty kuku, to není možné.